Takže čus, mi jmenuje Hacker One a já vás vítám u tohle prvního gameplay z hry Call of Duty Black Ops 1. Na pozadí prostě máte nějaký gameplay, který opět a znova a ještě jednou není vůbec důležitý. Důležitý je téma, o kterém se tady budu bavit. A to téma zní kvalita komentáře. Spousta lidí si myslí, že je hrozně těžký určit dobrý komentář, špatný komentář a jakoby podle čeho se určuje ten dobrý nebo špatný komentář. No, ono v podstatě nic jako špatný nebo dobrý komentář v podstatě není, jako je něco jiného z Teragdery a Pepa X Minecraft 69, jo, ale prostě dal by se říct, že komentování her má nějaký svoje odvětví. Já jsem to tak nějak zhrnul do tří odvětví. První je zábavný, druhý je profesionální a třetí je uvolněný. Hned si to důkladně rozeberem. Takže zábavný komentář, ten by mě prostě dokázat zaujat toho člověka, nějak ho pobavit. Když třeba ta hra na pozadí moc nebaví, tak aby se na to aspoň koukal, nebo to aspoň tak nějak poslouchal, nebo to aspoň vnímal kvůli tomu komentáři, protože ho tam prostě drží ten komentář a baví ho ta hra, kterou právě vidí on na pozadí, jenom kvůli tomu, že to prostě někdo dobře komentuje. Například Smusa, ten opravdu výborně nějak komentuje videa, nebo Hizap. Hizap taky patří mezi ty top, prostě, no to je jedno. Každopádně dál je profesionální typu Teragdary a GMS videa. Prostě jde o to, že třeba Teragdary se snaží představit hru, ukázat jednotlivý prvky, tak nějak předvést všechno, co ta hra nabízí. A tak nějak se to teď snaží podat i zároveň zábavně, i zároveň profesionálně, což je snad nejlepší odvětví. Pochopitelně ne pro každýho, že jo, 100 lidí 100 chutí, prostě je to, co se líbí mně, se nemusí být někomu ostatnímu, já to jen beru prostě podle sebe. Takže prostě nějak předvést tu hru, představit jí, udělat na to jakoby nějakou recenzi, nebo abyste si aspoň mohli udělat názor, nebo abyste se mohli rozhodnout, jestli si tu hru koupíte nebo ne. A třetí a poslední komentář je uvolněný, prostě typu Peťan, Agreal, prostě používáte tam sprostý slova, jo, ale ne jakoby záměrně, i když někdy tam ty sprostý slova jsou zbytečný v některých příkladech, ale prostě je to uvolněný, je to jen tak kecání, jen tak prostě žádný komentář, že jo, tak teď prostě musím být nahypovaný, jo, tak teď prostě musím předvést hru a ukázat z ní úplně všechno a tak dále. Prostě tak nějak uvolněný, tak nějak jen tak for fun a žádná cenzura. Prostě taková, dejme tomu, že taková jiná trošku kategorie než ty dvě ostatní. Ale i tak je to prostě nějaká kvalita. Smusa má nějakou určitou kvalitu, má nějakou určitou kvalitu zábavnosti. Teragdary nebo Martin z GM z videa, ty mají zase nějakou určitou kvalitu, co se týče představení her, ukázání všech prvků a tak dále. Agreal a Peťan, ty mají zase nějakou určitou kvalitu v tom komentáři, že dokážu pobavit, že to je uvolněný a takový prostě v pohodě. Takže asi takhle. OK, takže to je asi tak všechno. Když tak mi napište do komentářů, který komentář z těch tří máte nejradši nebo vám vyhovuje nejvíc. A to je asi tak všechno. Já se s vámi loučím, mějte krásný zbytek dne, užijte si víkend, to je asi tak všechno. Takže zatím, čus.